Dovolte mi, abych vám představil bez přehánění ten nejvybavenější herní telefon současnosti. Jeho jméno je ROG Phone a už podle názvu můžete poznat, že ji má na svědomí slavná herní divize Asusu. Při jejím zmínění teď určitě každý správný hráč zbystřil. Klidně hned úvodem také upozorním, že to není telefon pro každého, ale stejně musím před tímhle kouskem smeknout. ROG je telefon, který stojí a padá na speciálním vybavení a dokoupitelném příslušenství. Nelze tedy očekávat ve všem vlastnosti Mate 20 Pro či Note 9, byť cenou si tyto telefony přímo konkurují. ROG volí prostě jiný přístup a míří na ty největší hráče a fanoušky značky. Na to upozorňuje ostatně už křiklavý futuristický design, který se mi ku podivu dost líbí. Symetrii ve všem nepotřebuji a skleněná záda telefonu mi přijdou tím pádem sympaticky originální. Nemluvě o tom parádním podsvětleném logu ROG, jehož barvy a světelné efekty si lze upravit v nastavení a především funguje i jako notifikační dioda. Snad nic nekřičí herní stroj víc než RGB světýlka. Nenápadně je zde umístěna také tenká čtečka otisků prstů, která je dost rychlá i spolehlivá, ale kvůli jejímu zvláštnímu umístění jsem se na ní často ani na druhý pokus netrefil. Radši jsem spoléhal na bleskové odemykání obličejem, které funguje velice dobře i večer. A jen tak mimochodem, telefon i přes větší tloušťku pohodlně padne do dlaně. Vidíte? Nepotřebujete pořád jen žiletky. Jo, a má i voděodolnost IP68. Přejdeme však k těm vlastnostem, které potřebuje každý herní stroj. Výkon zde dodává na 2,96 GHz přetaktovaný Snapdragon 845, 8 GB RAM a úložiště má 128 nebo až 212 GB. Hardware je prostě ultimátní a rychlejší či plynulejší Android jen tak nenajdete. Android 8.1 tu běží jednoduše neskutečně. Všechno se snaží při hraní uchladit také v uvozovkách vodní chlazení, které dělá svou práci většinou velice dobře. Po delším hraní náročných online her jsem sice cítil, jak telefon topí, ale nikdy nedosáhly teploty neúnosné hladiny a vždycky můžete pro jistotu přimontovat v balení přidaný větráček, u nějž si můžete manuálně nastavit i otáčky. Nebo to nechte radši na automatice, volba je vaše. Překvapit nemůže ani herní nadstavba, jejíž vzhled se mi upřímně moc nelíbí, ale tak aspoň jiný launcher by to trochu zlepšil a oceňuji Always On Display a podobně. Hlavně sebou nese ale nadstavba mnoho nepostradatelných funkcí. Krom ovládání barviček loga je tu ku příkladu možnost mačkání boku, jako u HTC. U ní si můžete upravit intenzitu stisku i co se stane, když už ty boky zmáčknete. Jako třeba tohle. Teď jsem tímto gestem zapnul herní režim X, kdy vám i tapeta jasně řekne, že až nyní jste odemkli potenciál téhle bestie naplno. Tento režim uvolní v zařízení veškerou RAM a soustředí čistě jen do her. Zároveň maximalizuje chlazení a třeba i zabraňuje ostatním aplikacím v pozadí využívat výkon. Zkrátka tím dáte telefonu najevo, že teď chcete jen a jen hrát. Pochopitelně nepoznáte ve hře nějaký dramatický rozdíl, ale všiml jsem si celkově stabilnějšího framerateu a načítání bylo ve hrách o něco rychlejší. Jo a mimochodem se v tomto režimu rozsvítí nastálo logo na zádech, protože proč sakra ne? Režimem X a mačkáním boků ale zábava nekončí. Napravo jsou na koncích telefonu další dvě čistě tlaková tlačítka, která fungují ve hrách jako triggery na konzolovém ovladači. Jejich konkrétní funkce přiřadíte vždy přímo v každé hře a poté s nimi ovládáte třeba střelbu a míření nebo plyn a ruční brzdu v závodních hrách. I citlivost těchto tlačítek lze opět upravit v nastavení a dostanete při zmáčknutí i dobrou haptickou odezvu. Hraní je díky něm navíc opravdu pohodlnější a upřímně se mi těžko vrací k hraní bez nich. Naopak na levém boku je potom speciální dokovací konektor pro příslušenství, ale můžete do něj zapojit i normální USB-C kabel. Ano, tento telefon má skutečně dva USB-C konektory. Ten dolní je pro tradiční nabíjení a ten dokovací je pro takzvané přímé nabíjení. To má až 20 W a hodí se mnohem více pro nabíjení během hraní. Telefon se skrz něj totiž mnohem lépe chladí, jelikož jsou nabíjecí obvody přímo v USB-C a ne v telefonu. Tento přístup rozhodně každý hráč uvítá. Stejně jako baterku s kapacitou 4000 mAh, která zvládne 2 dny běžného používání nebo dle mého testování skoro 7 hodin hraní přes Wi-Fi. Všechny ty hry vypadají skvěle díky 6-palcovému Full HD plus HDR AMOLED displeji s vysokým kontrastem a brilantním podáním barev. Jas sice není nejvyšší, ale kvalitou vás prostě dostane. A dvojnásob to platí pro používání systému. Displej má totiž odezvu 1 milisekundy a běží v 90 Hz, takže působí Android neskutečně plynule. Na videu se to těžko popisuje, tohle musíte prostě zažít, abyste pochopili, jak skvělý pocit to je, když běží všechno takhle plynule. Úplný balzám na duši. Obraz umocňuje i dvojce předních stereorepráků se zesilovači, jejichž zvuk je velice hlasitý a krásně čistý i na maximální hlasitost. Nechybí ani výrazné basy a přenos zvuku skrz 3,5 mm jack i bezdrátově musím také pochválit. A teď už k hlavnímu chodu večera. Už takhle je ROG Phone pořádná herní mašina, ale to ještě nic není. Dokoupit si můžete k telefonu i ovladač Gamevice s analogovými joysticky a dalšími tlačítky. V podstatě si tak uděláte z telefonu takové Nintendo Switch nebo handheldovou konzoli. Ovládání je pak na úplně jiné, mnohem pohodlnější úrovni a joysticky i tlačítka působí dostatečně kvalitně. Mapování tlačítek je ovšem otrava a funkce je zatím jen v betě, takže třeba swipování po obrazovce na joysticky nenastavíte. A některé hry si moc dobře s ovladači stejně nerozumí. Až tohle ale Asus doladí, bude právě Gamevice tím jedním příslušenstvím, po kterém by měl každý skočit jako první. Dalším zajímavým příslušenstvím je domácí dokovací stanice WiGig. WiGig, to je jedno. Pomocí ní propojíte skrz ultrarychlou Wi-Fi AD telefon k televizi. Obraz se pak streamuje s minimálním zpožděním v maximální kvalitě a máte z ROG Phoneu v podstatě Android konzoli. Existuje však i druhý menší přenosný dock pro přenos obrazu do monitoru a navíc skrz něj připojíte i myš, klávesnici či kabelový internet díky široké konektorové výbavě. Posledním přísluškem je TwinView dokovací stanice. Telefon vložíte do speciálního pouzdra a získáte tak spodní dotykový displej navíc, stejně jako další dva reproduktory přímo v těle doku, které umocní hraní ještě více, to mi teda věřte. Zvuk je fakt skvělý. Tento dock poskytne při hraní i daleko lepší haptickou odezvu, vylepší chlazení a má v sobě i velkou baterii. Jediný problém je, že druhý displej je zatím podle mě celkem k ničemu. Asus říká, že třeba v PUBG by bylo možné mít mapu na horním displeji a hrát na spodním, ale to je jen koncept, na kterém se ještě pracuje. Takové využití by bylo super, ale je na vývojářích, aby pro něj své hry upravili. A žádná hra, kterou jsem hrál, nic podobného nedělala. Alespoň bych ocenil, kdybych si mohl dát na horní displej jen obraz a na dolní ovládací tlačítka, ale ani to nejde. Takhle jde zkrátka zatím jen o dva nezávislé displeje, takže můžu hrát a zároveň brouzdat Twitterem nebo streamovat na Twitch či YouTube, aby dotazy, což je pro cílové publikum rozhodně mnohem užitečnější funkce. Stejně bych si ale radši na hraní na cestách koupil ty analogové ovladače, než tento dock. Pochybuji totiž, že s tímto konceptem začnou vývojáři her nějak pracovat, když bude publikum tak malé. Vidíte to, to je samé hraní a teď jsem si uvědomil, že jsem úplně zapomněl na duální fotoaparát. Ten však můžu naštěstí shrnout rychle, jelikož jde o foťák ze Zenfonu 5Z. Tento 12-megapixelový snímač se světelností f1.7 a optickou stabilizací umí udělat skutečně moc pěkné fotky a ani večer není k zahození. Druhý 8-megapixelový širokouhlý foťák se 120 stupni záběru už stojí večer za starou bačkoru, ale ve dne výsledky ujdou. Ani jeden z foťáků ale nedosahuje ani zdaleka kvalit Mate 20 Pro, Note 9, pixelů či iPhoneů. Tenhle telefon si ale kvůli foťáku nikdo nekupuje, stejně jako si nikdo nekupuje Lamborghini kvůli velkému kufru. Jsem ovšem rád, že se na foťák Asus úplně nevykašlal a dal jsem svou nejlepší sestavu, takže se nemusíte stydět s tímhle telefonem fotit ani natáčet stabilizované video až ve 4K při 60 fps. To každý herní telefon říct nemůže. Tak, to byla jedna z mých nejdelších recenzí. Snad jsem vás už ke konci nenudil, ale u tohohle telefonu je toho zkrátka neskutečně moc k probrání. Jasně, pokud scháníte prostě jen co nejlepší vlajkový telefon, tak ROG není pro vás. Byť výrazně zaostává za konkurencí vlastně jen tím fotoaparátem. Už ale vzhledově je jasné, že takový telefon nebude chtít nosit každý, ale o to se ROG ostatně ani nesnaží. Tohle je ultimátní herní bestie pro fanoušky, kteří si jej mohou za necelých 23 000 korun dovolit. Chtějí si dopřát to nejlepší a možná k tomu ještě přihodit jedinečné příslušenství. Ve světě herních telefonů je ROG Phone zkrátka absolutně absolutní vrchol a nikdo mu nesahá ani po kotníky. Pravda, je ze všech nejdražší, ale také toho zdaleka nejvíce nabízí a jde na něm vidět, že je to telefon navržený hráči pro hráče. Každíčká jeho část je zkrátka promyšlená a optimalizovaná pro hraní. Herní telefon totiž není jen o vysokém výkonu, to by jich pak bylo nespočet. Prodejní hit každopádně ROG nikdy nebude, ale jsem neskutečně nadšený, do jakého experimentu se Asus pustil a doufám, že to není naposledy. ROG Phone je totiž podle mě jeden z nejzajímavějších smartphonů posledních let.